Jakože fakt bych lidi nikdy nevěřil tomu, že budu někdy točit příběh Párka a Vidličky. Sakra, co to lidi furt neustále v dnešní době vychází za hry, ale dneska tady máme hru, ve které se fakt musíme starat o párek a vidličku. Asi nejspíš vždycky musíme dostat prostě párek na vidličku. Jo, to je asi celá pointa hry. Wow. Ne, fakt for real, tato hra vypadá velmi zajímavě, jsem na to osobně dost zvědavý. Jmenuje se to Fork and Sausage a jo, uvidíme rádi, co nám tato hra nabídne. Doufám, se vám bude videjko líbit jako vždycky, samozřejmě hodně tam ten like, a nebo mi samozřejmě můžete hodit i follow na Instagram, budu se to strašně moc rád. Ale my se tu chvíli už jdeme do toho konečně dát. Začneme teda tím, že tady máme krásně párek, který musíme prostě nějak asi nejspíš dostat na tu vidličku, vlastně v prvním levelu, a to je všechno. Takže prostě takhle jenom jednoduše párek musím odhodit. What? Velmi zajímavé se ten párek jako napíchnul na vidličku. Dobře, pokračujeme do dalšího do levelu, takže my tady vždycky máme prostě nějaký určitý levely a my se mezi nimi prostě musíme vždycky dostat párek k té vidličce. Možná se ten furt neustále bude stěžovat. Uvidíme, jsem na to zvědavý. Pojďme teda ten párek tam nějak teda poposunout. Pomalu ještě, pojď, dělej. Jsme tady krásně zase na vidličce. Mně se strašně líbí, jak se na tý vždycky vidličce opět začne takhle hejbat ze strany na stranu, úplně zajímavý to je. Pojďme ale dál, my se musíme dostat tady skrze tyhle ty věci, musím to teda nějak vrně nějak úplně totálně, jak to spadlo, to bylo velmi zajímavý. Musím to teda nějak odhodit, hele, ou, počkej, tak takhle ne, takhle, no skoro, co si budem, už tam skoro jsem, ne, takhle taky ne. Kámo, dělej párku, dostaň se tam na tu vidličku. To je dost divný, kámo, párku, furt se tam nechceš dostat. Hej, to je fakt divný. Kámo, párek. Oh, je tam. Perfekt. Pěkně, získal jsem všechny goldy, nádhera. A pozor, tady po tomhletom levelu získáme evidentně nějakou novou věc, nebo možná už tečko. Počkej, nám se odemknul puding, od kterého se můžeme takhle odšťouchnout. Velmi zajímavé, takže bum. Tak ne, tak počkej, ještě jednou. Ježišmaja. Teď to bude do nekonečna, ne? A nebo taky ne, počkej. Wop, no, takhle se na tu vidličku, kámo, těžce dostaneš. Ježiši Kriste, tohle je fakt velmi zajímavý. Ale aspoň získám ty všechny coiny, ne? Ne, už jsem to skoro pil! V čem byl problém? Ma, hop, yes, je to tam, konečně. Víte, co nevíš, jestli vtipnýho, jak ten týpek se za tím oknem kouká neustále na ten párek a úplně se nej totálně těší a vidí ten párek, jak se tam prostě hejbe. Já nevím, já kdybych viděl prostě jako oživlej párek, tak bych si ho asi fakt pak nedal. Nevadí, pojďme samozřejmě pokračovat dál, tady máme puding zase samozřejmě, takže musíme se prostě dotknout toho pudinku a ten puding nás musí vymrštit takhle někam nahoru. Ještě se bude ten coin, jasně. A dostane se tam, nedostane se tam, dělej, dostane se tam nahoru, ano, ještě kousek, dělej, já s tím nemůžu nic dělat. Teď si s tím musíte pohrát vy sami. No, i když, počkej, skoro. A napíchneš se? Když má ten párek, je fakt jako retardovaný. Párku, dělej. Aspoň tou špičkou se tam mohl napíchnout, ne? Aspoň tou, ne. No tak, párku, no. Dobrý, páreček se napíchnu. Šestý level, kámo, toto začíná být docela těžký, protože tady všichni tím dokonce potřebujeme i nějaký klíč, jo. A to, na to se jako netěším. Nicméně, ale jak tak na to koukám, tak my tady musíme nejenže sebrat klíč, tak ještě sebrat i tady tyhle ty coiny, protože já ty coiny chci. Takže já nevím, takhle tady teda nějak teda, no skáču, nevím. On furt stále skáče na místě, že je docela jako zajímavý. A op, dobrý. Jen by mě zajímalo, k čemu je ten klíč. Tak uvidíme. Na to jsem fakt zvědavej. Teď bychom měli mít teda toustovač odemknout, nebo nevím. Vypadá to na to? Jo. Ježišmarja, bude opečený. Je, yeah. Takže v tuhle chvíli evidentně musíme být vždycky opečený už asi. Nebo aspoň takhle jsem to teda pochopil. Vidíte sami, že prostě asi nejspíš fakt musíme být opečený, abychom to dodělali ten level. Dobrý, epizoda jedna hotová a máme tady teda druhou epizodu. Takže pojďme se do toho vrhnout. Já tady takhle krásně vždycky vletím do toho toustovače a teď budu víc opečený, ne? Ne, jako je to v pohodě furt. Docela zvláštní. Level 9, OK, v pohodě, kámo, pojďme, proskákej to tady, jasně, ne, já chci nejdřív ty coiny, kámo, já chci nejdřív ty coiny, bo považ se odcházet, nebo opovaž se jít tady do tohohle toustovače, ale dobrý, pojď, no, máme to, pěkně se napíchnul, docela jako zajímavý face to udělalo. Desátý level, ale počkej, co to tady je, že si můžeme koupit něco, nebo jak to mám chápat? Počkej, to jsou jako outfity, chápu to dobře? My si můžeme koupit prostě outfit na vidličku a i na párek. Velmi zajímavé. Za 40, tady to za 160, tak já možná bych brala těch 160. Přece jenom
jako dostanete z toho víc. Možná bych vzal to leto spíš, anebo lodičku, já už mám peníze, no tak nic. Takže se zdraví, Ižmarja, Davidička, jak má ten outfit, co to sakra je, a jak já mám ty brejle, Kriste, to je top tohoto lidi, to jsem fakt nečekal, že něco takového tady prostě uvidím. Tak a hop, on se nemohl napíchnout, jak se legraci, teď se napíchne, bum, je to tam, nice. Pozor, teď se mi možná odemkne nějaká řezačka, tak na to jsem hodně zvědavý, co to, já vím, co to je, jasně. Tohodle se nesmíme dotknout. Jestli se toho dotknem, tak se náš párek prostě zničí. Jo, prostě se rozřeže, jak na pilce, a to prostě nechceš. Ty nechceš mít prostě rozřezaný párek, to ne, to nikdo. Dáme v tom vidím takových spoustu dvojsmyslů, to je šílený. Pokračujeme do 12. levelu a teď už máme teda zase znova klíč. Já teda fakt nechápu, k čemu ty klíče jsou. Ono je možné, že třeba ty klíče budeme do budoucna potřebovat na nějaký odemykání, já nevím, nějakých skinů nebo něčeho. Jo, počkej, vidíte, máme dva klíče, jo. Třeba, nevím, nebo možná tý nový lokace? Ale těžko říct, uvidíme, jako já si myslím, že se to brzo dozvíme, podle mě, jo. Ne, já jsem mistnul tam ten coin, jaj, no tak, co se dá dělat, hele, já to asi kašlu. Já prostě půjdu se napíchnout, jo, jako půjdem pokračovat dál. Nevadí, no, hele, ok, co teďko, co je sakra tohle? Jo, já se tomu taky musím nějak vyhnout. Aha, pomalu. Tak, pěkně, pěkně, to dáme. Ne, jak to, že ses nenapích? Napíchni se. Dobrý. 65%, ty krása. Ještě mám dokonce shop. My si můžeme vybírat, jakoby, aha jo, my s těma skinama si můžeme vybírat, jasně. Ten shop jsme tam protiž předtím, jakoby, neměli zvolený, no. Nechci říkat, ale teďko v tuto chvíli si nemůžeme vybírat na tom parku nic. To mi přijde trošku jako zvláštní, můžu se vrátit, jo, hele, už to jde, počkej, tak, počkej, já si koupím teda tady tohle tu lodičku, tam mi přijde daleko víc taková jako fancy, taková sranda víc, větší. OK, pěkně, Nirmis, to v pohodě, a teď se napíchnem, yes, hele, pěkně. Pozor, se mi ale něco nového zase odemkne, takže co to bude, bude to nějaký tlačítko, který něco asi, jo, takhle, takže on to vždycky něco udělá, nice, tak jo, tak v pohodě, prostě budeme mačkat tlačítka s párkem, jako kdo by nechtěl, v pohodě, jen se ho musím dotknout, tak, dobrý, jde dolů a napíchneš se. Nice, pěkně. Super, mám tady teda nějakou ruletu, nevím, co to sakra je, ale jestli získám prostě zdarma věci, budu spokojený. A hlavně, jestli to bude nějaký pořádný bonus, spíš si myslím, že to budou samozřejmě prachy, jako nebo ne, Kecáš, co to bude? Zadáreček, co to je? Ooo, máme kov boje párka, to je top. News now si dám, jo, a prostě kovboje párka, kámo, to je topovka, kovboj párek! Hej, ne, že ne, jako na začátku jsem si myslel, že tato hra bude jedna velká kravina, ale musím říct, že tato hra mě fakt baví, to fakt jako taková v úzovkách puzzle hra, ale zároveň mě to baví, protože to je prostě hrozná kravina, že máte párka a vy musíte se prostě s párkem tady jakhle prostě někam dostat, je šílený. No, už jsem na druhém tlačítku, takže úplně v pohodě a napojí se na párek. No, na párek, na vidličku jsem se hezky napíchnul, takže dobrý, spokojený jsem. Nemáme něco v shopu novýho? Právě pro... Ne, nemám. Pro vidličku nemám nic novýho, to je špatný. Takže, tady zmáčkni, tamhle zmáčkni. A pomalu, počkej, dostaň se sem, tak. A nahoru, puu, a jsme tam. Vidlička, co? Jaký minul zmetek, to si děláš legraci, ne? Tak šup, napoj se, napíchni se. Ne, on se prostě napíchnout nechce. Jako já se mu nedivím, kdo by chtěl sakra jako být jako napíchnutý na vidličku, tím pádem instantně umřete, jo. A je to tam. Jsem hrozně zvědavý, jaká bude ta nová lokace, tak jsem fakt hodně zvědavý. Jeja, hele, konečně můžeme získat něco za ty klíče, který jsme si tak jako tady těžce vydobili. Takže můžeme teda použít právě ten klíč vždycky na nějaký určitý zámek. Schválně, co dostaneme? 50 coinů a 10 coinů a 10 coinů, tak to je fakt skvělý, no, to jsem teda nic moc teda jako nedostal, no. A reklamu si vzít nemůžu, no, to je úžasný. No, ne, že nic moc za ty klíče, no, budu muset mít asi víc, no, nevadí. Takže, pomalu, ale jistě se dostaneme zase sem, teď zmáčkneme tlačítko, ano, toto jsme dali pryč. A pane párku, vy se napojte tady do tohohle a napíchnout, ne, co to bylo, no tak, napíchni se. Co to bylo? Nic nového se nám odemyká, takže surprise box, ježišmarja, párek, co bude hrát basket, to si děláš legraci, ne? Ježiši, tak to bych asi jako tuplem lidí nečekal, že prostě budu hrát s párkem basketbal.
Viděli jste to, jak se to, jak se to trošku lagovalo, to bylo divný. No za to teď uvidíme daleko líp, jo, uvidíme. Tady tudy se musím dostat takhle nahoru. Neříkám, že to, aha, mám to automaticky vždycky dostane dolů, jo. Takže tudy, tudy a boom, perfekto. Pěkný, 95% na nový lokace, už to máme skoro. Pozor, mám tady nějaký nový set na vidličku, no tak to je pěkný, a já mám 360. Co tady ten žralok, ježišmarja, párko žralok. Tady dokonce tohle, to je ten set a tady mám nějaký takovýhle braille. No hele, já si spíš na toho, na ten set si ušetřím, to se mi líbí. Ok, pěkně, pěkně, počkej, já si musím vyskočit takhle tady do tohohle. Tak. A boom, slam dunk. Jméno, co to je? Hele, bude nová lokace! Tak na to jsem fakt zvědavej, co tam zároveň máme surprise, to bude podle mě ta nová lokace. Oh, kids room unlocked, pěkně. Takže tentokrát jsme jako prostě v dětském, jak to říct, ne hřišti, ale dětským pokoji, prej, jo, když mám to tady jako dětský pokoj, vůbec teda jako nevypadá. A my se tady takhle můžeme, jakoby, to, ne točit, jako to, jako lézt, nebo jak to mám vysvětlit? Slidujeme tam úplně totálně. Dělej, počkej, parku, dostan se tam, slam dunk, dělej, ale, bum, ne, jsi až legraci, prostě ta vidlička mě tam jako nechce v tu chvíli, dělej vidličko, pust mě, já se chci napojit na tvojí hrot, to fakt znělo divně, já to ale nemůžu ani skipnout nebo něco, protože, počkej, už jsem se dostal o tam, to je dobrý, já jsem se právě bál toho, že to vlastně nemůžu, no tak, opakovat, víš, že bych to musel celý kompletně vypnout zase a kurňa, ale tak podělanej basketbal, no tak, no, sláva, perfekt, je tam hotovej, tak děkuju, kámo. O, ještě mám 390, počkej, já si vezmu teda ten set novej, ten set to bylo, počkej, proč to tady tím barvečko nemám, to si děláš legraci, ne, to tady nemám, takže žádný set nebude. Dobře, takže párek musíme teda teďko v tu chvíli dostat tamhle, ano, a napíchnout. Easy, to bylo opět teda jednoduchý. A pozor, máme tady teda nějakou, ještě já nevím, jestli to boss nějaký, nebo co se sakra bude dít. Special level, takže pojďme se do toho vrhnout, toto bude hodně těžký podle mě. Takže, tlačítko, jasně, tlačítko. Tady další tlačítko, tady se dostaneme do toastru, takže budeme zase úplně totálně žhavý. Teď se dostaneme skrze tady to, pomalu. Puu. Jasně, toaster, šup, pohoda, další toaster, třetí toaster, ano, a potřebujeme sebrat úplně kompletně všechny coiny, takže dělej, vylez nahoru až, ano, skvělý, prosím tě, dostaneme všechny coiny, dostaneme všechny, onem, ještě kousek, a jak se tam seknu, dělej, napichni se, pěkně, takže special level máme za sebou, epizoda třetí je kompletní a já bych to i lidi viděl na to, že tady dneska ukončíme, vypadá to jako velmi zajímavá hra, jestli chcete pokračování tady z našeho parka a vidličky, tak hoďte like a uvidíme se příště, zatím, čus.